Dneska vám řeknu úvahu o tom, proč letos nemovitosti opět neklesnou. Za prvé, je nedostatečná výstavba nových bytů. Máme pomalý stavební zákon a lidé čekají i mnoho let na všechna nutná razítka. Za druhé, chybí pracovní síla ve stavebnictví. Mnoho Ukrajinců zůstalo díky koroně doma, za hranicemi, a mají problém dostat se zpátky kvůli trvalého pobytu. Za třetí, pozemky, práce ani materiál nejsou levnější. Planeta není nafukovací a pozemku je stále pouze omezené množství. Za čtvrté, lidé stále více investují do konzervativních nemovitostí. Nechtějí si znehodnocovat peníze v bance a nechat je požírat inflací. Za páté. V Brně je stále platný územní plán z roku 1994. Není tedy moc míst, kde provádět novou výstavbu a uspokojit tak obrovskou poptávku po bytech. V rámci Remaxu máme dost dat na to, abychom uměli předpovídat vývoj realitního trhu. V rámci prvního čtvrtletí to vypadá na 6-7% nárůst cen. Pokud potřebujete konzultovat cenu vaší nemovitosti, nebo vás zajímá cokoliv z realitního trhu, dejte mi klidně vědět. Rád pomohu i vám.